Ahoj, tady je Xratáta, čili Brundice. Dneska by bylo další video. A zaprvé moc krát děkuji za, za vaše vyjádření k tomu mému prvnímu videu. Moc mě to potěšilo, udělalo mi to radost, takže jsem se přestal stydět a možná vám udělám ještě nějaké. A pak jsem samozřejmě zdravím všechny kámoše, kteří mi nějak se snažili projevit nějakou přízeň. Asi nemá smysl úplně všechny vyjmenovávat, protože vás bylo moc, ale moc krát děkuju, fakt to potěší. A to dnešní video je o využívání pozic a hlavně využívání těch vlastností tanku. Já jsem si vyjel s Panterem 8, 8 takže bezvadný tank na DPM. -ko. Hodně, hodně střílí, no, tak je to takový trošičku papír. Občas něco potrolí, občas něco odrazí, ale, ale zase přece jenom člověk s ním nemůže úplně jolovat. A mám zkrátka tank, který má vysoký, vysokou damage za minutu. A to dnešní video by mělo být spíš o, nikoliv o výsledku, protože ten výsledek v žádném případě není kulervoucí. To Není to zase něco úplně extra. Spíš, co je zajímavý, tak je ten konečný výsledek v poměru k těm ostatním, to za prvý, k těm ostatním kolegům v týmu, to je jedna věc, a za druhý, v poměru k délce té samotné bitvy. Já se teď rozjedu a než já si poprvé vystřelím, tak vlastně úteče minuta a celá ta bitva trvala 4 minuty. Takže, takže na celou bitvu potom byly jenom 3 minuty. Jo? Jinak určitě jste si všimli cedulky Cenzuret vlevo a já jsem jí tam dal jenom kvůli tomu, aby. Nebylo vidět, jak naskakujete damage a mě jenom potom dejte vědět, jestli budete stejně překvapený, jako jsem byl já potom ve vztahu k tomu výsledku. Jo, nemusíte se ničeho bát, opravdu to není žádný úplně mega ukrutnej výsledek, zkrátka je to úplně pěkně nastřílená damage, to, to jo, ale vzhledem k tomu, že jak dlouho celá ta bitva trvala, nějak jsem to ani nestačil během té bitvy sledovat, když jsem to hrál, tak zkrátka já jsem byl mile překvapen, protože zkrátka nemývám zase úplně tolik extra, nebo ne úplně každá bitva je, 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 na videu. Tak, tady jsme se vydali s tankama doprava, s metkama. Byli jsme tady tři, všichni se tam, jak to je LT, LTTB, tak ta T44 tak ta, se tam rozdělala, nebo koukám, že možná ani ne. A já jsem se tady začal, umístil jsem se na klasickou pozici, jestli se něco spotne, jestli něco uvidíme, jestli něco nastřílíme. To LTTB tam začalo spotit hezky, moc krát děkuju. A tak jsem se posunul trošku dopředu, tady máme bázi, vůbec mě nenapadlo, že zkrátka to bude tak jednoduchý. Všimněte si, že Téměř minuta uplynula, já jsem si ještě nevystřelil. Téměř na minu, až minutu po začátku bitvy jsem si poprvé vystřelil. Teď tam vidím tu T28, jak si říkám, no tak to asi to nebude taky možná tak jednoduchý. Já tady špic, tak vstupní rána za 221, práda, tady vidím Rudyho a. E, jemu jsem dal 200 pade, ale teď jsem si dal adrenalin a říkal jsem si, že bych se do ní měl pustit. Ať je to jakoliv, zkrátka, hmm, rudy tady je to. A teď se na sebe koukáme a počítal. A teď ono to vyšlo. Tady ten adrenalin mi rozhodně zachránil za prvý tu demi, či když samozřejmě je, spíš to LTTB, co do ní prásklo, a rozhodně mi to přidalo. Jo? Ty situace takový, tak, takhle bývají, já nabíjím 5,5, ale s tím adrenalinem 4,6. A to už je kratší čas než, než ten Rudy. Tady jsem uviděl Borsiga, tak jsem mu jednu dál. Říkal jsem si, jak takhle jsme se pozdravili, pro mě to dopadlo dobře za 640, pak tady se objevil ten hnusný brouk, tak s tím už jsem se jakoby face to face nechtěl nějak moc potkávat, tak jsem se otočil a tady se mi zjevil lévé, oni byli všichni jakoby v tom korytě. A teďko já nedělám nic jiného, než stojím. Oni jsou zády ke mně a já zkrátka jenom střílím. Plesk. Jo, ten lévé kouká někam jinam. FCM -ko kouká taky jinám Já se tady bavím tím, že střílím doleva. Spotla se tam ta IS-3, tam šikmo naproti. Takže jedním okem FCM, -ko, jedním okem... Léva a tím třetím vokem koukám na tu IS-3 a on už je to 4-1. Jo, ten, ta bitva zkrátka strašně utíká, tady jsem sice dostal ránu, jo, ale to je v za mnou nejelo, chtěli se zbavit té T-44, já jsem si tady doklepnul toho léva a prakticky do jsem neměl žádné prodlevy od té doby, co jsem začal střílet a teď jsem si dal adrenalin. Jedna, jedna, rána, jo, druhá rána, za 239, ten ještě se rozkoukal, třetí rána za 275, krásný high roll, jo, a tady je čtvrtá rána a ten adrenalin ještě mi neskončil a trvá 18 vteřin, já, mám to, já ho mám na tu prodlouženou dobu, jo, nikoliv na častější obnovu adrenalínu, ale na prodlouženou dobu adrenalínu. Proto je vždycky nutné zvažovat a uvažovat nad tím, vlastně, co si na tom tanku nastavuji, Tady ještě máme i strojku, poslední tančík. Tak, ještě jednu. Tady se ukáže jako správný třevák, že jo, protože vidím trubku, tak si do ní vystřelím a odmění mě za to 4 kilama, no ale přeci jen si ho do, doklepnu. Jo, a bitva skončila, ten čas, když se na něj podíváte, tak zbývá do, do toho sedmiminutového limitu, zbývají tři minuty a osm vteřin. Takže opravdu samotná ta bitva trvala tři minuty. Jo, teď si. A celé to bylo vlastně o tom, že občas nastane ta bitva, kdy ten jeden tým zkrátka je nějaký relativně normální, ten druhý tým je zkrátka slabý. A e, není nic horšího, než když si každý z týmu zastřelí jeden tank a má 12 na stříleno. Jo, je potřeba, potřeba toho využít. E, e, t, u mě to nebyla žádná zásluha, já jsem k tomu přišel jak slepej k houslím ale když už ta situace takto nastane, je potřeba ji využít. Zkrátka zmáčknout ten adrenalín a využít tu pozici. Nestřílet se tam s T-28 nebo s Borsigem, který by mě dokázali smáznout. Našel jsem si pozici, kde se zkrátka na mě nikdo nekoukal a střílel jsem a střílel jsem. Tak a teď, protože jste tam měli tu cedulku cenzoret, můžete si, než se objeví výsledky, Udělat vlastní typovací soutěž, kolik jsem nastřílel. Znovu říkám, ne, není to tak strašné, není to na to, že bych kvůli tomu nespal, jak jsem, jak jsem dobrý nebo jak jsem si nastřílel. Ale zkrátka 4200, to je docela pěkný a je to hlavně zajímavý ve vztahu k tomu, kolik nastříleli kolegové v týmu. Protože pokud jsme nastřílili celkem 9080 damage, a až 4200, no, tak není, to, není to, je to je to téměř půlka, ten druhý nastřel 1550 a jinak se nikdo nedostal ani na tisícovku. A nemyslím si, že bych byl nějak lepší nebo něco. Zkrátka jsem byl ve správný čas na správném místě s, s tím správným tankem a dokázal jsem využít ty správné pozice a vlastností toho tanku. Jo, takže je potřeba přemýšlet i nad tím, jestli si, jaký vlastnosti si dáte, co ten tank umí, jak podpoříte ty vlastnosti a e, zda je lepší prodloužit tu dobu adrenalínu. A to v tom případě, kdy ona mi vlastně ta doba přinese jednu další ránu navíc, a nebo když mám pomalu nabíjející tanky, tak jestli, jestli tam nedát tu častější obnovu, aby abych to využil častěji, častěji nebo nějaké nějaké kratší periodě. Takže pokud se vám video líbilo, olajkujte, ať má Jára lepší sledovanost. Ještě jednou moc krát děkuji za. Za e, vaše e, projevy přízně a pokud se vám to video líbilo, třeba ještě bude nějaké další. Díky, mějte se hezky, ahoj, ať to pořádně střílí.